Zolínku. Jeden musíme hlídat ty. Poznal jsi mě? Podle obličeje. Kořením, divný, ale dobrý, že? Děkuji, že jste mě dali na kraj, to mám vždycky ráda. A já jsem na kraji měla. Já nechci být tam na kraji, já mám tak ráda. pojď tuto. Tady takhle nenaladím ani... Tak lepší máš tuto stranu, že lepší počuješ, vnímáš všechno. Nevím, nepotřebuji. A ještě mám takový jako vysoký tón, když tak musím si stoupnout prostě. Prichádzajú chalani po tej chodbe, tam fotia ľudia, prídu, wow, po roku sa vidíme, tak čo, ako to bude tentokrát, ideme niečo nájsť, nejdeme, tešíme sa. No tak Tak to je nádhera. Kočky. Jedna zmena po roku, jaký si krás. Jakže jedna zmena? Vy ste krajší. Čau, ahoj. Už ste videli nejakých súťažiacich? Viděl, bylo to příšerný a letos nic nenajdem. Lebo táto súťaž už je vyflusnutá. Myslíš, že táto súťaž už je vydýchaná? Úplne áno, úplne. Ještě, že tady nejsem. Jako včerejší nový. Tady máte strašný teplo. A s tým, že... Děkuji. Dobre, všetko sa potáča, z toho berem len 3-4 sekundy vždy. Nejaké do kamery, ukazovačky a neviem čo, prejdete takto dole pomalinky. A potom si žijete akože pomalinky sadnúť. Říkali, že prší. Pošta. No tak já se... A on bol strašne milý. Ne, počkej, já jsem říkal... Ďakujem. Nie, tam je absolútny Rím. Áno. Láska moja, desí, chýbaš mi to, desí. Nie, absolútny Rím je u biliardu. Záhlasom. Teď to zafungovalo tím, že on... Zvierala som. To za rozhovor, Poďme, decka, potom sa pofotíte, potrebujeme točiť. Poď. Můžu se tě prosím tě držet. Tak ještě třetina. Ano. Dneska je to dlouhý příběh. Ešte třetina. Ještě třetina. A kolik je tam čísel? Vidíte si točit? Myslím, že 12. Sami vieme. Dobre. A pak najednou to... Trošku se to tak... Nie, ja som ti skočil do reči, prepáč. To je jedno. Já tě zmátím potom, až vypnou kamery. Já jsem si...